téma. Dělali jsme cirkus, další týden jsme dělali jaro a další týden jsme dělali nemoci. Tak jsme z toho dali dohromady vlastně takovou krátkou besídku. Oni se vám představí sami. Poslali mě napřed, tak jsem tu. Tak mi držte palce, až to nespletu. Velevážené dámy a pánové, kluci a holčičky, dědečkové, babičky. Začíná nám velká show a děti ze školky nás zvou. Tak se pěkně dívejte, smějte se a tleskejte.
A proto my umíme krásnou pásečku. Jak souká. Tak. A na hlas. Zízy, až jsou bílé jako zízy. Levo, pravo, dolů, vzadu, a dolní a pak dolní vzadu. Až jsou bílé jako sníh, ať má každý radostný. A do cílku
Fialově kvetu, zjara se mám k světu. Když se skrýt křoví, má vůně topový. Co to je? Sedí holka u potoka, kvete a je modrooká. Co to je? Pomníka! No a teď by nám se hádali. Hlavička kulatá, no? Hlavička kulatá, vlásky ze zlata. Foukni a se z jejich míří, se právě šíří. Co to je? To je hlavička! Ráda, my si na to, já když se zavoláme sluníčko. Voláme sluníčko, halo, halo. Zladět na světě málo, málo. Zvěst a rozlišit mraky, mraky. A já si pomůžu taky, taky. Voláme stříháka, halo, halo. Písní je na světě málo, málo. Přileď a zaspívej pro mě. Žijeme přes jedno vodě, vodě. To je takový krátký sestřih tím, co vlastně ve školce děláme. Mimo to, že vlastně cvičíme, tančíme, malujeme, výtvarné věci děláme, že? A dětem já si myslím, aspoň, že se ve školce líbí, nemáme tu nikoho, kdo by do školky nechodil rád. A tak chtěli i babičkám zaspívat a předvést to, co vlastně ve školce dělají. Tak to je všechno. Jestli se vám líbilo, tak nám ještě zatleskejte. Zvládli jste to, na to, že jsme nacvičovali 14 dnů pořád, byl někdo nemocný, tak jsme to zvládli. Tak za odměnu vám teda babičky připravili ty buchty. Ale pozor, oni si pro vás připravili ještě takový malý dáreček. My vám tu rozdáme takovou šůru. Tak a my vám
babičce.